okamžik kolekce číslo 8, která se jmenuje Zaniklá architektura. Zaniklá architektura, to je kolekce číslo 8 a sličné slečny, které ji předvádí, přichází právě teď. Kolekce číslo 8, Zaniklá architektura. Autorka šatů vzpomínala na své rodné město a na stavby, které v něm chybí. Model číslo 1, budova obchodního domu, kterou z názoru tyto šaty navrhli architekti Hubáček s Maslákem. Byla to unikátní budova, ať už svojí barvou a použitým materiálem, tak i nadčasovostí. Model číslo 2, tak ten vyjadřuje komplex budov textilní továrny, která byla dřív světoznámá. Model číslo 3, třetí šaty, vám připomenou městské lázně, z jejíž krásy se sice stále můžete těšit, avšak se dobu jejich existence prodělo mnoho změn a jistě si zaslouží velký obdiv. Tohle je osmá kolekce dnešní avantgardy. Tři modely, které se jmenují Zaniklá architektura. Taková vychytávka, ke každému modelu zvlášť byly navrhnuty a zhotoveny šperky z bižuterní školy. Speciálně pro každý model speciální šperky. Zaniklá architektura. Zaniklá architektura, osmá kolekce dnešního avantgardy.